Co dělají knížky v noci? Normálně spí, ale jednou za rok mohou všechny pohádkové postavy opustit stránky knih a spolu s dětmi prožít velké dobrodružství. Děje se tak vždy na noci s Andersenem. K té se už po 7. připojila i Kbelská knihovna spolu se základní školou. Akce se odehrávala ve školní družině, ale i venku. Přišli jsme se s dětmi podívat, jak nám roste náš pohádkovník, který jsme v loňském roce zasadili. Vidíme, že úspěšně přežil zimu, máme z toho radost a přijdeme ho zase příští rok zkontrolovat a doufáme, že si to dnešní nocování všichni užijeme. Po malé zastávce na občerstvení v cukrárně Avanti se pohádkové dobrodružství naplno rozjelo ve školní družině. Pro děti byl připraven bohatý program, jehož středobodem byla malá mořská víla Hanse Christiana Andersena. Ta se dokonce sama objevila ve školní družině. A samozřejmě nechyběla ani místostarostka městské části Praha 19, která se Noci s Andersenem účastní každý rok a s dětmi si povídá nejen o knížkách. Letos jsme ho věnovali opět tvorbě Hanse Christiana Andersena a jeho výročí, vlastně 180. výročí od napsání slavné pohádky Malá mořská víla a 40. výročí vlastně vzniku české filmové verze režiséra Karla Kachyni, velice slavné a oblíbené pohádky. Samozřejmě, že jsme také nezapomněli na významné jubileum českého autora, spisovatele, scénáristy a písničkáře, hudebníka Zdeňka Svěráka, takže jsme si nejenom zaspívali, ale samozřejmě jsme si připomněli i jeho literární tvorbu pro děti. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Malou mořskou vílu trochu jinak dětem přiblížilo i divadlo Primaden svým představením. A ze skalních útesů při záři slunce se budeš dívat na mořskou hladinu. No tak hrálo se mi tady jako dobře, ale ze začátku teda byla strašná tréma. No já jsem měla taky ze začátku trému, ale jinak se mi hrálo taky dobře. Po divadle se děti vydali na výpravu za strašidly, která žádný rok nesmí chybět. A potom už jen vyčistit zuby, vyčůrat, vyslechnout pohádku Na dobrou noc a spát. Pro nás noc s Andersenem sice skončila, pro naše malé spáče ale vlastně teprve začala. Kdo ví, jaké pohádkové bytosti jim přišly do snů, když přespávali ve školní družině.